Víte, proč jsem se trefil? Protože mám zaplnit nějaký autoim asi. Dobrý. Nemohl jsem tě nechat pokračovat v ničení celých civilizací. Kamu, jak to přežil? Natáhni to! Natáhni to! Až poleze. Ty vole, co děláš to? Já se z něho poseru, ty vole. Pane bože, pane Kundula, pak co to měl znamenat? To čo bolo? Jak běží prostě. Now I know many of you brushheads love to listen to the show on your subway. I personally do my best to avoid setting foot in those feces-infested death tubes. But Jared... Tak, teď. Teď se držte, aby nám zase nespadlo OBS-ko. OBS-ko. Piča, vole, kde to je? Nervy, vole! Uklidni se. A few moments later. Co? Děláš si prdel? To je hovno. Já si všetá vytáhnul ovladač. Nestihneš to už. To nestíhám. Get back. Ne, páni. Ale jsem to kurva nedal, přiš ten molotov. Poseru, tyjo. Jak se dělá na voláču, ten super útok, takový, jak to natáhneš? To bude tím, že to nemám nasazený možná. Jo, kde jsi ty svině? Já ho zhodím z mostu tady. Hele, Luďa už jde. Čete. Ludex. Tak. Ještě máme jednoho. Tyva, tady babka šije roušky. Je krásný. Jo no! Kámo! To vůbec ne... Co bude? Ne! Tohle a mnohem více na kanále svet.cz